středověk jinak trvá. Podkaz archeologem Jiří Macháčkem a konzistorkem Ivanem Foletem A ze sklenicí oranžového vína, s kterým si asi připijeme, ne? No jasně, na začátek připijeme. Tink! Na zdraví. A ještě s Katarínou, která s nám dělá zvukařku. Na zdraví. Na zdraví. No tak jestli pak poznáš, co to pijeme, Ivane. Hmm. To je známá, lahodná chuť, která se rozlévá jako med po mém jazyku. A jasně, my totiž začínáme nový akademický rok a já jsem přinesl na oslavu tohoto okamžiku, mm. uh, to je vlastně pro nás je to svátek práce, protože nám začíná, <laughs> to <je pravda. laughs> krutý semestr tak jsem přesl staré, dobré víno z Bořetic, že? od pana, od pana hmm, Ševčíka, tvou tvo oblíbenou oranžádu. Roku 21, 21. Ta sedla. sedla, no, teda covidová no. oranžáda, jak no, je dobrá. My jsme to už tady pili, ale já myslím, že to je tak výborný víno, že, že se k tomu můžeme teď vrátit a vychutnat. To, to nás opět. nikdy neomrzí. Nikdy. Pan Ševčík si zaslouží pochvalu, protože to tak jako by vlastně... Ta tradiční oranžáda za když se začátek je chutěl, takový, až jako skoro zdá se sladkomedový, že jo? A pak to do těch tvrdých tří slovinek úplně no, to končí tom jazyku. Je, přesně, přesně. To je to hromný. No, každopádně vrátili jsme se po prázdninách, abych tak řekl, my jsme se naposledy potkali vlastně v Luce. Je, je to tak? tak? Poslední ano. jsme byli v Luce, no. Na, naposledy v Luce, eh, o které... Taky byly nějaké naše podcasty, které si jistě naši posluchači poslechli. poslechli. No, ale ty jsi cestoval asi dál, kde jsi vlastně byl obět? No, já jsem se zase vrátil do zvanety. Už jsme o tom mluvili o, vlastně v té Luce. Pět, a já se, opět Gruzí. Opět gruzi, no. no. a co jsi tam? tentokrát zažil, viděl, co tě tam překvapilo, po jsi tam byl. Vlastně. Ale ve ty jsem byl po třetí vlastně, je to mm -hmm. pořád ten severo západ Gruzie a je to kousíček vlastně od ruských hranic, ale třeba podotknout, že mezi jako tím gruzínským no, světem a tím ruským jsou mm -hmm. pětitisícový hory, že úplně alpský, vlastně alpská příroda. A musím říct, že tohle je tam neskutečný, protože jsou Alpy, ale mnohem méně urbanizovaný, méně lidí. Nicméně, Jirko, to byl šok, protože hmm. za ty dva roky, co jsem tam nebyl, což fakt není dlouho, tak ta urbanizace, řekněme, postoupila hodně rychle a to na dvou místech. Mesty, což je hlavní město, tak vyrostlo pár odporných betonových hotelů který vlastně úplně porušuje ten ekosystém. Jo? Když jsme si říkali, to jsou ty věže, které tam rostou vlastně úplně přirozeně, jako v tom San Gimignano všude. A teď najednou uprostřed toho boom, nový hotel, který je třeba vyšší než ta věž, úplně rozbíjí ten, tu krajinu. No a vlastně ještě horší jízva. Byla v Užguli, což je to druhý městečko, který je 2200 metrů nad mořem, takže nejvyšší město vlastně vůbec jako na světové úrovni, kde se žije v tolika lidech. A tam původně byla taková, já nevím, Polní cesta, která tím místečkem se vynula, tam vlastně jako končil světné. A oni tam teďka udělali novou asfaltovou silnici, která to už kvůli pojí z jižní Gruzí z druhé strany. Což určitě je z pohledu dopravy výborná věc. Nicméně, představ si, že to je vesnice, kde je jako městečko, kde je asi 30 těch věží z 10. století a uprostřed té vesnice je obrovská betonová cesta. A jako kdyby to bylo málo, tak oni nejenom, že z betonu udělali tu cestu, ale vlastně jak to je ve svahu, tak udělali takový ty opěry z jako úplně neuvěřitelně hnusného množství betonu. A ten celek, který je svět UNESCO, je jim narušený úplně jako nezávratně. A, a ta teda zřejmě byla propojit ty oblasti se světem a přinést, převést tam turismus. Tedy. Je to tak, hele, to je úplně jako turistický boom, v zimě se tam lyžuje, v létě se tam chodí na ty hajky, jak se dneska říká, že jo. A vlastně je to pořád významně levnější než zbytek podobných lokalit, prostě oproti Alpám je to za hubičku. A mimochodem je tam hodně Čechoslováku, jako fakt hodně, Teď tam jezdí na motorky a věci. Ale je to pro takový ten úplně nejlevnější, jestli mi teda posluchače povinou, nejvulgárnější turismus který chce, chce jako s proměnučím nažrat a nachlastat za pár korun. A jako vůbec se nebere v potaz ten ekosystém. No? Hmm, hmm. Tak ono se to, tenhle problém dá jaksi z obecně teď se to m, zastřešuje tím termínem overturismus, že? A vlastně je to problém mnoha lokalit, nejenom těch původně zapomenutých, ale i těch e, známých. Já když mluvil o těch, naprosto nepatřičných stavbách, se mi teď vybavil Mostar třeba, že? Jasně. Kde vznikla šílená stavba, víceméně vklíněná do toho historického města, jakéhosi hotelu Hilton nebo co. A tam jsou ty paradoxy, že tam postaví obrovský hotel, který ovšem vypouští uh, ty odpady, abych tak řekl, mohl bych to nazvat expresivnějším výrazem. Čili se představujeme. <laughs> Několik do kanalizace, která v tom městě ještě neexistuje, ale místního potoka. Oh. <laughs> Takže tam člověk vidí ty obrovské paradoxy, že, že oni sice na jednu stranu zabezpečí turistům tam jaké jsou ubytování, ale nezabezpečí základní infrastrukturu toho města, protože je to daný tím investorem, tím developerem. developerem. nemá hranice a je vlastně. Jesně. Pro mě fascinující ten Karl Schulz říkal, když je že Ošklivost má retroaktivní účinek, jo. že když postižíte něco hnusného mezi krásní baráky, takže vlastně i ty ostatní budou ošklivější. Hmm, Ale hmm. tady mi vlastně přijde úplně nějaká jako zaslepenost. Jo. Třeba v té svanety konkrétně je evidentní, že tam um, tahle ta vlna turismu, stejně vlastně jako v tom Mostaru, že jo, primárně není kulturní vlna a. turismu, že jde spíš o lidi, kteří fakt je jako sportovat a ten, ten kontext, řekněme, umělecko kulturním jakoby jedno. A tím pádem oni ho vůbec nechrání, zlikvidují ho a tím pádem ztratí potenciál na další turistický růst, že jo? Je to hrozně krátkozraký. Tak je to otázka, proč si zrovna vybrali tuhle lokalitu, proč si nevybrali nějaké jiné místo na no tom Kavkaze, kde by třeba byly podobné přírodní podmínky, ale vlastně nebyl na ten historický kontext. Já si myslím, že je to opravdu dostupností. Přece letiště Kutaj si mezinárodně pět hodin autem že je to relativně blízko. A taky je pravda, že to je zajímavá věc. Hele, tam je muzeum z roku 2013, tím kdy tam postavili první silnici. Ne? A to muzeum je tak jako manifest, my chceme být Evropa. I ta muzealizace, to by stála celý za podcast, člověče. To je úplně jako tak neuvěřitelná muzealizace, která se snaží tu místní kulturu jako naroubovat na tu tradiční evropskou. Tak oni opravdu chtěli být Evropa. To bylo za eh, toho minulého prezidenta Sakašvíleho, který vlastně chtěl, aby Gruzie byla Evropa, a tehdy ti velcí hráči, ty oligarchové v pozadí, to taky chtěli. A tím pádem tam byl jako nějaký tlak eh, propojit s Evropou, a možná to je ten důvod, proč tenhle region a ne nějaký jiný. Každopádně hmm, hmm. jsou místa, kde tenhle aspekt není tak důležitý, kde ta, řekněme, kultura, historie, památky hrají Jasně. I tak. Já jsem třeba uh, při naší letošní italské cestě naštil Benátky, že které se dávají vždy jako takový naprostý předobraz toho turistického zmaru, mm -hmm. abych tak řekl, a likvidace ducha toho místa těmi uh, nájezdy, těch ma mas těch turistů, ale když jsem se tam procházel zaprvé. Ono to nebylo tak katastrofické, jak to líčí média, oni vždy přehání, ale já jsem si taky jako sám pro sebe říkal, jak vlastně třeba ty Benhátky vypadaly v tom středověku, hmm. jo, nebo v raném novověku, že to město taky musí být naprosto plné Lidí z různých končin tehdejšího světa, žebráků, kupců, řemeslníků, poutníků a tak dále. Takže ten dojem, které, který teď máme z toho místa, vlastně mohl být velmi podobný v tom středověku. Jo? V těch Benátkách si myslím, že ta jakoby rozdílová věc je tedy počet trvalých obyvatel. Já jsem tam před pár lety učil, vlastně celý jeden rok. A pro mě to bylo fascinující, že jsou čtvrtiny, jak popisuješ jsou turisty relativně nepoznamenaný, jo. Ale to, co vlastně je šokující v Benátkách, a to je jiná strana toho jakoby úplně finálního turismu, je, že tam myslím, že ještě 40 000 lidí, ale vešlo by se jich tam 200 000, jo. Hmm. A vlastně ta populace je prázdná, protože ty domy se pronajímají jako hotely, Airbnb a nevím co všechno. A vlastně to, co se podle mě ztrácí v Benátkách, je nějaká jakoby lokální duše. S tím, že Benátky ve středověku jsou bez sporu super kosmopolitní, všech možných barev, ale že ty čtvrti, i ty jako třeba konfesní čtvrti, nebo ty čtvrti nábu, řekněme, lokálního charakteru, jsou jako Benátčani, pak se tam z Konstantinopole, židovská čtvrtě, a tak, takže to jsou lidi, tam ale žijou dlouho. A to si myslím, že něco ten předmoderní svět má, a co ten náš ztratil. To je trochu jako Konstantinopol v roce 1914, že tam je řecká čtvrť, arménská čtvrť, hmm. pak jsou tam samozřejmě Turci, Osmaní všude. A tohle to se jako tím masivním turismem v Benátkách ztratilo. Ale když řekneš teda A, že masivní turismus je zlo, že? tak musíš říct taky B, co ten masivní turismus vyvolal. Že jo? A ten masivní turismus, to je prostě podle mě důsledek jakési demokratizace, a dostupnosti těch míst pro hmm. široké vrstvy lidí, a teď neřeknu jenom z Evropy, ale třeba i z Číny a, a o, o, z jiných částí světa. Svět prostě bohatne. Jo? Technologie a modernizace, včetně i letecké dopravy, tak dále neuvěřitelně zlevňuje cestování. A ty místa, které byly... Dříve dostupné jenom pro elitu, abych tak řekl, například některé gruzinské lokality, je že A pro tady znalce, tady Itálii, že, že tak se najednou stávají jakoby dostupným uh, skoro pro všechny v úvozovkách, mm -hmm. teda řeknu. Uh, ale, uh, ale tam je právě ta otázka, jo, jestli je to špatně z hlediska jaksi lidstva, protože lidi by měli mít právo, a teď Možná tam kladu otazník. Hmm. Měli by mít lidi právo navštívit eh, ty světově proslulé památky? Měli by mít všichni právo podívat se na monolízu? Hmm. Měli by mít všichni právo vstoupit na náměstí svatého Marka v Benátkách? A nebo vylíz do hrou Hele, já myslím, že to jsou tři úplně nádherné témata. To by, jako by šlo rozvádět. Ale za mě je jedna věc jasná, jo. Ty říkáš přirozený vývoj, já říkám do jisté míry umělej vývoj. To, že letecká doprava neplatí od 50. let daně, vůbec, oproti ostatním, je rozhodnutí ekonomického charakteru. A samozřejmě to, kam míří ten nízkonahladový společnosti, je spojeno s nějakou... Hmm, řekněme, víceméně evidentní spekulací ze strany těch největších biznisových hráčů, ať už jsou to oligarchové ze střední východní Evropy nebo nějaký ty velký globální hráči. Že jo? A za mě ta otázka vlastně by mohla být položená jinak. Já a priori, jak dobře víš, jsem starý levičák, takže velký demokrat. A myslím si, že nádherně, by lidi měli tu možnost poznávat a setkávat se s krásou světa. Ale za mě je to B, je, že to znamená, že ta místa, která přijímají ty hosty, tak nebudou myslet na bezhlavý výdělek, ale budou přemýšlet tím, jak vlastně vytvořit ekosystémy, které budou dál fungovat, jako ty benátky v tom 13. 7. století. Že jo. A tady mi přijde, že je několik variant. Ta první varianta je určitě, řekněme obecně, že se na ten příchod turistů připravíme. A připravíme se na něj jako různými způsoby. Třeba, že budeme mít hotely, ale už rovnou řekneme, že ty hotely nesmí zhyzdit tu krajinu kolem, to není složitý. Ne výš než tři patra, ne jinou střechu než taškovou třeba, to se prostě dá udělat. My jsme letos šli pěšky z Lozán ve Švýcarsku přes ty vesničky pod Lemanským jezera, tak tam vidíš, že prostě někdo řekl, ať stavíte cokoliv, tak střechy budou z červených tašek, A to jsou takový malý intervence, které třeba trošičku snižují jako zisky, ale zároveň jako opravdu vedou k tomu, že se zachovává nějaká ta krása tý krajiny. No ale pak je teda ta ještě linie B. A to je pro mě jako strašně zajímavá otázka. Jak to udělat, abych se já jako občan toho místa cítil dobře? Ty beráčani se dobře necítí, protože se odstěhovali. Teďka jsme se bavili s těma lidma právě v té svanity, ty říkali, že už je to moc že prostě nechtějí tolik těch lidí. A máme ty příklady kanárský ostrovy, kde vyroženě jako lidi už nemůžou. A tady mi přijde, že bychom měli přemýšlet, jako asi mnoha věcech o tom udržitelném turismu. Jo. Já jsem před pár lety byl kontaktovaný bero, e, m, v severních Čechách. Měli projekt e, města roku, evropského města roku a kladli mi si otázku, co bych udělal, kdybych o tom mohl rozhodovat. A já jsem jim řekl, že bych udělal město, jehož už epicentrem je chůze. Že by tam nešlo dojet autem, že by se lidi museli zastavit třeba pět kilometrů od města a jít pěšky do centra, nebo hromadou dopravou. Vlastně Promění ten zážitek něco, co je udržitelný i pro to město jako takový. To znamená dát nějaké limity v počtu hotelů, v počtu lidí, kteří tam můžou přijet nebo ne. Prostě nějakým způsobem vytvářet mantinely, které budou chránit ty statky, teď myslím duchovního charakteru, kvůli který tam lidi jezdí, Takže za mě určitě ano, dovolit, ale zároveň dělat všechno, co můžeme pro to, abychom nějakým způsobem. Že to v podstatě popsal ten systém v těch benátkách, kam nemůžeš přijet autem, že ho musíš zastavit někde na okraji, protože tam ani autem se projet nedá benátka. Mimochodem, Jirko, život v benátkách. To je tak nádherná věc. Já jsem si uvědomil asi po měsíci, že jsem tam šťastný, protože nikdy nejsou auta, ne. Hmm. Jsem chodil do práce 4 pěšky. A vlastně to bylo tak úžasný běhat po benátkách, že tam je problém třeba to Airbnb, že oni hmm. jak neregulovali vůbec to bydlení pro turisty, tak vlastně vyhnali ty normální lidi z těch měst, že jo. A že ať, jako, já třeba nevím, teď, já jsem měl oblíbený místo v Benátkách, to byla taková jako jídelna, fakt, já nevím, taková, jako, opravdu styl jídelna, akorát, že tam dělali ty benátský speciality, a bylo to božsky dobrý, ne. A chodili tam normální benátčani a občas i turisti, ale nebylo to jenom pro turisty. No a v postupu těch 15 let, co tam jezdím často, tak tam bylo čím dál tím víc turistů. A nakonec to prostě předělali do toho fast food. Hmm. A já myslím, že vlastně pro mě jako pro turistu nebo pro návštěvníka, řekněme, to místo ztratilo svého genialoci. Mě nezajímá chodit do fast foodu, můžu i v Brně, že jo. Hmm. Jenže fakticky každé, každé omezení, že v tom smyslu, jako to popisuješ, znamená snížení počtu návštěvníků, na že? Nakonec jiný, jiný řešení není ale snížení počtu návštěvníků znamená určitou exkluzivitu. Uhum. A určitá exkluzivita znamená uh, určité elitářství. A, a tím pádem uh, vlastně znemožníš to je... přístup těm masám, že? A teď jsme v si tom kruhu, že? Kdy musíme si říct, uh, ne všechno je určeno pro masy. To je pravda. A akorát, co je pro mě zajímavé, je, že vlastně my můžeme ty památky a tu kulturu chránit tím, že jako čistě teoreticky ne. Bychom třeba mohli uvažovat o tom, že ta restrikce bude různého typu. Někde by to mohla být restrikce, to znamená že ještě ekonomického charakteru. Jo, že prostě v Venátkách budou jenom hotely a tím pádem to hold zabrání, aby tam jezdila jistá skupina lidí, což je škoda, ale taky možná by tam ty lidi jezdili přesvědčeněji, třeba, že jo. Kdyby to víc vybírali. Ale pak je zase jako jiná věc. A to, když ho třeba ve Svaně ty řekli, že tam můžou jenom ty, kteří dojdou těch posledních 15 km věžky. Tak to třeba bude jako zase jiná v úzovkách diskriminace, protože tam půjdou jenom lidi jako my třeba dva. invalidy. Je to pravda, ty bychom dotlačili. Ale em, že prostě to je selekce lidí, který baví chodit. A to není konkrétně zlo, ale když ten region se má prezentovat jako region, jako hiking region, tak proč vlastně jako nedát tu váhu no, pro ten fyzický pohyb a na to třeba se nespecializovat. Jenom chci říct, že diverzita by byla v řece krásná. Stejně jako biodiverzita v přírodě. Mně přijde, eh, to mi právě říkala jedna paní v té která mě vlastně šokovala, že v mestí, v těch hotelech, už vaří jídlo z tureckých surovin. A jenom jako pro představu, jo, my jsme normálně, to bylo teda zážitek úplně jako blázen, nás potkal nějaký pán v kopci, že jsme hledali kostel z 10. století. jo. To ty znáš dobře, do základu, akorát tam stojí ten kostel. A ten pán, že je z rodiny klanů, která ten kostel vlastní, tak skočil domů pro klíče, vrátil se, otevřel nám kostel a pak nám řekl, jestli chceme vidět jejich rodinou věž. A my jsme řekli, že ano. věže, to teda mimochodem, hele, to by bylo vyprávění samou o sobě, protože tam normálně oni měli chlév a kuchyň a v podstatě Pokoje, kde, spali, v jednom prostoru. S tím, že krávy měly nádherné vyřezávané takové, <laughs> jakoby, nevím, jestli to dá říct. Um, Baldachíny. No, jo, skoro jo. <laughs> s tím, že hlavou koukal do ne? Nad nima se spalo, aby tam bylo teplo. A uprostřed byl oheň, který byl krytý velikou břidlicovou deskou, která ten dým lámala tak, aby kalcifikoval dřevo, který pak nehoříne, aby nebyly požáry. Úplně neskutečná věc. Nicméně ten pán nás tam vzal, a pak nás jako pohostilne. a dali nám domácí sír, domácí chleba, domácí čaču, což je místní alkohol, a jejich domácí sůl, protože ve ty se těží sůl. No a on říká: Chápete, tady je to tvrdý region, ale tohle tady máme. A ty blázni tam mají suroviny z Turecka. Takže mně přijde, že vlastně by to bylo mnohem hezčí a kvalitnější. Že takhle ztrácíme kvalitu. Já, já, s tebou, já s tebou jako naprosto souhlasím. a já jsem v tomhle ohledu já opravdu taky elitář. Jako, uh -huh. jo. My jsme byli třeba, jak jsme byli v těch Benátkách, že, tak jsme tam naštívili tu známou školu Svatého Rocha, že kde je Tintoretto vystavený, uh -huh. že jeho nej, nejlepší, nejkrásnější díla, fantastická záležitost. No tam skoro nikdo nebyl, že Tam bylo pár lidí, že? Protože ty masy procházely tam kamsi, tu jednou Jednou prostě. ulicí, někde jako mimo, že? No a ono tam v podstatě k těm opravdu nejkvalitnějším, kůreckoncům, těm nejzajímavějším památkám, jako nakonec doputovali jenom lidi, jo, kteří o tom měli jakési povědomí nebo zájem. Že a, a... Což je ta samá věc s tou monalýzou. Hmm. V tom Louvru lidi proudí těma sálama a viděli jenom tu monalýzu. Hmm. Udělej si selfiečko, odejdou. A já vlastně si opravdu kladu otázku, co je špatně. Mně to nepřijde dobře. Hmm. A to, co popisuješ vlastně v Benátkách, v Paříži, kde jsme byli loni, že jo, e, ve Zvanety, ale napříč Praha, nemusíme chodit tak daleko. Tak jako kdyby ten masový turismus bral těm místům duši a zároveň málo přinášel těm návštěvníkům. A já vlastně přemýšlím nad tím, jestli bychom neměli naopak skrze nějaký jako ochranný mechanizmy, v těch ekosystémech vytvářet prostředí. Aby tam ty lidi přišli a byli tím zážitkem proměnění. Hmm. Aby to bylo něco nádherného, co změní život, protože by to prostě byla nádhera tam vejít tam vidět ty malby, ne? hmm. Hmm. A není to jenom protože jsi je profesor archeologie, ale protože prostě si měl to štěstí, že jsi tam vůbec došel. Přesně tak, ale ono, já si myslím, že ta strategie nakonec je taková, že obětujeme některá místa tomu masovému turismu, dám příklad v Čechách je to český Krumlov, kromě hmm. Prahy, že? kam směřují úplně automaticky ty autobusy a ty zájezdy na no ty ostatní možná stejně kvalitní nebo možná i kvalitnější místa, prostě zůstanou Skrytá. ušetřena tomuhle, tomu, tomuto šílenství a, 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 a tam vlastně doputují ty lidi, kteří opravdu mají informace, opravdu je to zajímá, opravdu chcou mít nějaký autentický zážitek mimo, mimo, ty masy. Podle mě tak to trošičku funguje v Toskánsku, že tam jsou těch měst typických, že a těch míst je tam řada, ale jenom některá jsou vybraná těmi Na tu lapu, že jo. No, cestovními agenturami a oni už tam jaksi bezmyšlenkovitě ty, hmm. ty zájezdy vozí, že a, a ty ostatní místa zůstávají jaksi stranou a ušetřena tady toho šílenství. Ale ten ekosystém by byl tak lepší, kdybychom dokázali vlastně lidem ukazovat ty krásné věci nějak jako s mírou. Je to hrozná škoda, že ten velký kapitál prostě táhne na těch pár míst, který úplně splundruje. A přitom by to šlo jako by dělat jinak. No. Ale možná v tomhle opravdu hraje roli ten veřejný prostor. A teď myslím nejenom stát, ale myslím tím opravdu jako nás, univerzity, který mají být to místo, kde se uvažuje o tom, co má cenu a co ne a proč to má cenu a co je na tom krásného, že jo. Jako proč jet někam, nejenom tupě, ale opravdu by za něčím, co je jedinečný, co má sílu, být na to připravený, očekávat to. My v tomhle musíme formovat. No, jenže to mluvíš o velmi náročném typu turismu, který je zase je určen elitám, nikoli masám. No dobře. Tak dejme tomu, že v tomhle jsem trochu elitář. tak, na to si připijeme. na zdraví. na zdraví. Vyrobilo Centrum raně středověkých studií při semináři dějin umění s finanční podporou aukčního domu Zezula. Scénář Ivan Folety a Jiří Macháček, zvukový záznam Gajan Achverdianová, Katarína Kravčíková a Žanet Rendeková, Zvuková postprodukce a znělka Jakub Kraus. Podcast Středověk jinak trvá.